žvíkačka s příchutí koly. Aha, to je rekord. Salát, sekaná, sýr, svíčková, suchár. Aha, tady to je. Sušenky. Co pak o tom píší? Sušenky jsou trvanlivé pečivo, vykrajované nebo lisované z vyvaleného, obvykle slazeného těsta. Vyrábějí se po domácku nebo průmyslově na velmi výkonných strojích. Tečka. Tak to není úplné. Píší, že se sušenky vyrábějí obvykle ze slazeného těsta. Ale tady si musíme něco doplnit. Píšte si. V současné době vyrábí průmysl trvanlivého pečiva i několik druhů nesladkých sušenek. Jsou to sýrové sušenky Favorit, sýrové preclíčky s kmínem, papričky a kmínové sušenky. Všechny tyto druhy obsahují nejkvalitnější živiny a jejich zvláštností je to, že neobsahují ani gram cukru. Nemusíte se tedy obávat, že byste přibyli na váze. Naše neslazené sušenky přivítá každá hospodyňka. Hodí se totiž doma nejenom k čaji, nýbrž i k vínu nebo pivu. A sejde-li se u vás větší společnost, máte o její pohoštění postaráno. Kmínové sušenky se dají poskytnout rodině k třeným sýrům, salámu, macešce a ke všem druhům pomazánek. Tak a pište si dál. Tyto nové druhy sušenek jsou k dostání v původním balení. Jsou lehké, takže se výborně hodí do turistického baťohu. A jsou velmi levné, to si počkrtněte. A tečka. Nezapomínejte na naše sýrové sušenky Favorit, preclíčky, papričky a kmínové sušenky a doporučujte je všude. Co se dřív lidé natrápili, než se jim podařilo vymámit plamínek? A co si dříve užili, když si chtěli uvařit třeba dobrou polévku? A dnes prodejny Pramen nabízejí přes 20 druhů hotových polévek Vitana, mezi nimi i skutečné speciality. Žampionovou, uherskou a ovarovou. Polévky Vitana nabízejí prodejny Pramen. V zemích tradiční čajové kultury je příprava nápoje a úroveň stolování radostí a osvěžením. Čínští mudrci už dávno předtím, než praotec Čech stanul na řípu, pili čaj. Odtud našel cestu do celého světa. Udržoval zdraví, dodával životní energii, posiloval mysl. Dobrý čaj chutná vždy a všude. Doma, ve společnosti, při práci, na výletě. U nás se pije čaj především v zimě pro zahřátí a při nachlazení, ale zapomíná se, že horký čaj nejlépe zahání žízeň, protože vyrovnává vnitřní a vnější teplotu. Čaj je vhodný pro každou příležitost. Kvalitní čaj z balíren obchodu. Odpradávna člověk pronikal do vodních hlubin, aby odhalil jejich tajemství. Ani ve skafandru se však ve vodě nelze zabydlet. Ne, ve vodě nemůžeme žít. Nemůžeme žít ani bez vody. Aby ta voda, kterou denně potřebujeme, byla příjemnější, můžeme si ji ochutit ovocnými sirupy.
sirupy do vody, čaje i koktejlů, ale i do nejrůznějších pohárů a dortových náplní. Ovocné sirupy, nabídka, prodejen Pramen. Rychlé, chutné a zdravé občerstvení na vás čeká v mléčných jídelnách Pramen. Znalci vědí, že zadní hovězí nabízí labužníkům značné potěšení. Kvalita zadního hovězího je předurčuje k přípravě mnoha chutných pokrmů. Výsekové a porcované hovězí maso z prodejen Pramen. V samém srdci Čech zvedá své věže majestátní hrad Kokořín, svědek dávné slávy. Leč poslyšte, jaký hrůzostrašný příběh se odehrál v jeho zdech. Kdysi dávno obýval tento hrad strašlivý loupežný rytíř Petrovský. Jednou se tento lotr zle rozhněval, když se jeho chasa vrátila zle zřízená z nájezdu na blízký mlýn. I pojal Petrovský plán strašlivé pomsty. Sličné Lidmile, mlynářově dceři, prohlásil se za hraběte, a když nebohá slovům jeho uvěřila a na hrad s ním odešla, dal tuto uvrhnout do hladomordy. A s celou svou rotou se dal do nemírného hodování a ještě nemírnějšího popíjení. Těše se na nadcházející veselku. Leč Lidmila, předstírajíc náhlou nevolnost, obelstila bábu hlídací a bídák Petrovský vzal svůj strašný konec. Leč Proč podnikat taková dobrodružství, abychom si popřáli sklenky dobrého vína? Nejen na Kokoříně, ale kdekoliv jinde se o vás postará Pramen svým bohatým sortimentem našich i zahraničních značek. na vaše zdraví, přátelé. Legendární hrdina Bivoj se stal pověstný svojí silou. Tento nový masný výrobek, který nese jeho jméno, znamená silnou konkurenci pro ostatní výrobky podobného druhu a dobrou pověst si chce získat prvotřídní jakosti. Je možné je ohřívat přímo ve folii, ve které přicházejí do prodeje.
a jejich výrazná chuť určitě najde své vyznavače. Pizza, výrazný akord v pestré melodii italské kuchyně. Pizza v prášku, pizza z Vitavy.